A nyní se, vážení diváci, pojďte podívat na tradiční zábavný soutěžní pořad České televize Kufr. Jako obvykle půjde více o humor a zábavu než o peníze. A ve studiu na Kavčích horách už jsou připraveni Pavel Zedníček i Aleš Ulm, aby vás provázeli dnešním pořadem. A pozor, budu tam i já. A celý to rozjede? Děda Mádek, nemá ráda vášeň mou, nemá ráda mého houslí brzání. Sotva housle vemu dlaň, stane rázem se z ní saň, hnedka důdka má mě zbytu vyhání. Au, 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 do labine, au, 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 do slíne. Ženu má velmi zlou, nemá ráda vášeň mou, nemá ráda mou radost jedinou. Ženu mám velmi zlou, nemá ráda vášeň mou, nemá ráda mého houslí brzání. Já sotva housle vemu dlaň, stane rázem se z ní saň, hnedka důdka má mě zbytu vyhání. Au, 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 do hlavy ne, au, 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 do slí ne. Ženu mám velmi zlou, nemá ráda vášeň mou, nemá ráda mou radost jedinou. Já žádu deal, já uvedu, já no never times. Nemá ráda mou radost jedinou. Yeah, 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 yeah. Gablkatý, gablkatý, jau! Dobrý večer. Dobrý večer, nazdárek, dobrý večer. Děda Mládek, Illegal Band, zahájil. Krásně hráli. Já vás tady vítám, vítám vás v Kufru. Máme 13. 13. Ale naštěstí je, není pátek, je sobota 13. Já vás zdravím, tady máme dneska sami mladý, bez ředitele. To je dobře, a taky přátelé, dneska 13. Aleš má svátek. No tak, víc, děkuji, děkuji. Všichni. Aleš, já ti gratuluji, já ti gratuluji. Děkuji. Aleši, krásný. No nic, tak nebudeme to, dojal jsem tě, věď, já jsem tě dojal. Nebudeme to zdržovat, jdeme na to, jdeme na soutěžící. Takže, dobrý večer, kdo je tady první, paní Hanka, dobrý večer, vás zdravím. Dobrý večer. Hanička vyhrála minulé modrý balonek. Haničko, co se od té doby, co jsme se nevěděli, co se změnilo? Řekla bych, že mnoho ne, kromě, že máme po jaru, je tady apríl. No. A na apríla jsem si pro vás připravila takovej krutej žertíček, ale opravdu je krutej teda, doufám, že to přežijete. Já doufám teda. Přijde Pepíček za maminkou a křičí. Maminko, maminko, na půdě se nám oběsil tatínek a maminka vyběhne na tu půdu, celá vyděšena, po pár minutách schází dolů. Celá odpočinutá říká, uf, Pepíčku, tam nikdo není. Apríl, apríl ve sklepě. Hezky. Děkuju, Hanka. Nám to hezky začíná, ten apríl. Bezva, Hanička, takže koho tam máme dál? Další soutěžící je kdo? Pan Miroslav, dobrý večer. Pan Miroslav, dobrý večer. Pan Miroslav, šáhněte si do balonku. To je pro balonek. Tak, teď máme žlutý. Tak, povídejte něco o sobě. Tak já jsem přijel z Plzně. Ano. Já to teď jedu za chvilinku, no ale to z Plzně, co děláte? No momentálně jsem bez zaměstnání a asi budu, protože už se čtvrtý rok. Jo, tak to je dobrý, pohodička, ale zase máte nějaké koníčky, ne? No koníčky, no tak jako, když si to bylo třeba ochotnické divadlo, to už dneska není pravda, jo, tak aspoň vymyšlíš nějaké frky a různý textíky a podobně. Rozjedu se buben, že je tady duben. Všechny stromy raší, chystíme se v raši, až budeme v máji líbat ženské v háji. Hezky. Pan Miroslav, vy máte zelený, že jo? Tak prosím, zelenýmu stoličku, jo? Tak to je pan Miroslav, koho tam máme dál? Další se... Petra. Dobrý večer. Petra, dobrý večer. Jsou to vaši spolužáci? Ne, nejsou. Taky studujete, že jo? No, taky studujete. No. Co studujete? Rekvalifikaci teďko končím za chvilku v květnu.
je to takový asistent sociální práce. Takový zajímavý, to je docela. Asistent sociální práce? A co to obnáší? No tak jsou to takový sociální psychologie, sociologie, politika sociální a takovýhle samý. Sociální politika, vás to baví tohle? No jistě. A vaše záliby, koníčky? Záliby, tak četba, například od Dimase, Monte Cristo. No a potom sportovní gymnastika a takhle ten sport. Dobře, fajn, děkuju. Petra. Petra, výborně, díky. Tak, koho tam máme dál? Dobrý Petr. Dobrý večer, to byla Petra, tady mám Petra. Petře, šáhněte. Takže, dobrý, jaký máte bílej, tak povědějte něco o sobě. Tak přijel jsem za váma metrem pár stanic centra Prahy. Jo. Je mi 31 let. Nestrašte, mladý kluk. Dělám obchodního zástupce v oboru farmacie. Ženatý, 6,5letá dcera Natálka, koníčky, fotbal, tenis a nějaká ta četba ještě. Tenis hrajete? Tenis rád si zahraju, ale nějako zanedbávám v poslední době na úkor fotbalu zase. Radši fotbal? Radši. Ale třeba to leto změníme. Dobře, takže pan Petr, výborně, děkuju Petře k bílému solečku a poslední nápověda soutěžící. Dobrý večer. Ano, zelený míček, dobrý večer, paní Ruženko, dobrý večer, paní Ruženko, tak máme značku kvůli kameramanům, aby viděli. Ruženko, povídejte něco o sobě. Dobrý den, přijela jsem k vám z Tábora jihočeského, z husitského města Tábor. Ano. Živím se jako pojišťovací poradce. Co pojišťujete? Všechno. Všechno, jo? Co to znamená? Všechno. To znamená, že když přijedu do domácnosti, dokážu pojistit od dědečka po králíky, pejska, úplně všechno. U dědečka po králíky? Všechno. To dům, zajímavé. Auto. A jak se pojistí o králíci, mě řekněte? No, třeba na úhyn, na nemoc. Na nemoc? Ale ne na to, že vám uteče, na to ne. To ne? Ne. Opravdu ne? Ne. Na co když, no a taky na děcka se taky použije, teda pojišťuje? Děti samozřejmě si můžete pojistit. Jo, no ne, myslím, svoje králík, vlastní, králíkové králíčí děcka. Děti? To ne. To se nepojišťuje. To už ne. A může ten, to nesmí kouřit, že jo, ten králík, kdyby, no. Jinak mu to pojistky neuděláte. Ne, to je rizikovej, to by byl moc rizikovej. Rizikovej, no, že jo, no to říkám. Kromě toho pojišťování, jaký máte záliby? No, vyhraněný zájem snad asi žádnej, ale každý rok jezdím s dětma na letní dětský tábor. Mám jich tam 150 vždycky a je to moc parádní. Že se mě staráte v letě. No, samozřejmě, že ne sama. Mám na to kolektiv lidí, takovou vynikající partu. Takže vždycky po jaru připravujeme, pak si 14 dní užíváme a podzim zase hodnotíme a vzpomínáme. Hezky. Paní Ruženka, zelenýmu stolečku. Tak. Takže tu máme soutěžící. No a teď si budeme vybírat nápovědy, tak Mirku, je to na vás. Nejdřív se podíváme, koho tam dneska máme. Takže Petr Hrach, člen kapely Děda Mádek Illegal Band, Mercy, Klára Doležalová, Zdeněk Izer, Marek Dobrodinský. Takže kartičky poprosím, ať se změní v kartičky. Tak, zamíchejme. Mirku, dávajte pozor. Tak stačí stop. Koho jste si vybral? Já vybrat třeba jedničku. Jedničku. Kdo tam myslíte, že je? Marek Dobrodinský. Petr, Marku. Čau, ahoj. Marku, dneska tady máme apríl. Máš nějakou historku z apríla? Ale z apríla ani ne, člověče, ale z března. Taková. Ale já nevím, jestli to mám vyprávět. Takový virus jsem dostal. Člověče. Co jsi dostal? Virus. No. Březnu? Březnu. No on byl měsíc internetu, že? A dostal jsem albánský virus, člověče, hrozná věc, jo. Strašlivá. Nedostal jsi ho taky? Ne, já jsem nedostal. Tak to buď rád, protože tam je text a tam je napsáno. Ahoj, jsem albánský virus. Bohužel v Albánii nejsme ještě tak technicky zdatní, proto si smaž celý hard disk a rozešli to přátelům. Hezký virus, díky. Od dneška nevím, co jste. Takže Marek Dobrodinský, díky. Ruženko. Tři. Kolik? Tři. Trojku, takže Ruženka chce podat se číslo 3 a ten je Mercy. Nazdar, dětku. Čau, ahoj. Takže ty mě něco řekni o Dubnu, máš nějakou historku aprilovou? No, o Dubnu ani ne, ale mám historku, která souvisí s naší kapelou. Ano. A náš kytarista se jmenuje Petr Hrach a má dcerku, která jezdí v double kánoje a když se zapisou jako smíšený pár, ano. Tak on se jmenuje Petr Hrach. A ona vždycky vyfasuje prostě parťáka, který snězí ten double kánoj a mu se jmenuje Polívka. Takže oni se zapisují jako Hrachová Polívka. No. To je hezký, to je hezký páreček. Díky paní Ružence, jo? Petře,
Tak já zkusím pětku. Pětku. Petr chce pětku. Poradce číslo pět. Klárka Doleželová. Klárko, ahoj. Ahoj, Mezárek. My čekáme děcko. Tady my ne spolu, ale Klárka se svým manželem Maxou. No, Klárko, by to kolik už to, to nepadáš no, na to, že... Když se na nás diváci dívají, tak už by to měl být pátý měsíc. Pátý měsíc, takhle, no. Takhle, jak mě vidíte, tak to je čtvrtý. Co to bude? Nebo to co je jedno. Co to bude, až to bude? No tak... Tak asi holčička možná, ale holčička, neví jo, se to jo, jo. A ta chce holčičku asi, viď? Ta chce holčičku. Tak samozřejmě to je krásný, ale co kromě toho, že... No kromě toho se mi hrnou pracovní nabídky, což tak bejvá, jako když člověk nejmíň může. Takže mám nabídku třeba do divadla Skelet k Pavlovi Trávničkovi, tam se chystá teď premiéra, tak mi držte palce, ať mi to břicho moc rychle nenaroste. No a ještě něco budeš točit, nebo... Připraviš nějaký... Točí zatím ne, ale hodně moderování. Moderování, no. Hodně práce. Takže hlavně jste zdraví. Klárka, děkuji. Klárka Doleželová, Petrovi. Petro. Dvojku. Dvojku. Petra, dvojku. Vendo, pojď, Zdenek Izer. Čau, hoj. Co ty? No ani nic. Jak to? No, duben měsíc bezpečnosti, ještě 13. tak mě dneska drapli čerti a... Jo, ten chytl virus, těch tebe chytli čerti. Jako zimní gumy mi ještě odpustili, jo, a pak jo. Prošli acilpirin v lékárně taky. A pak zjistili, že nemám trojúhelník a že řídím jako sušťverec. Jsem dostal mašli dneska, no, tak se to zlepší. To bude dobrý, to bude dobrý. Zdentaj se. Haničko. Stěžko. Hanička, Petr hrá. Nazdar, ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsi to slyšel. Ty jsi, nechytl jsi taky nějaký virus? Nebo nechytl tě policajt? Že bych omarodil z počítače. To ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 nejsem chycený, ještě pojď trošku teda, jo, ale malinko. Jinak duben. Zatím dobrý papír nepotřebuji. V dubnu mám jenom takovou básničku, krátkou. Zasadím paličku, přijde duben, vyroste buben. Dobrý. Jo, takže je to jasný. Je to hezký, takže já myslím, že můžeme do prvního kola. Střílí se tím zajíci. To, co letí puška, z té pušky. Puška, vzduchovka. Co letí z té pušky? Čím ho zastřelím? Brok, patrona. Brok, výborně, výborně. La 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 la, zpívá se. To je písnička opera. Ano, písnička, výborně. Písnička. Na stole bývá pepřenka a... Slánka. Ano. Dopisy se hážou do poštovní. Schránek, schránka. Ano, schránka. Barevnej lítá po květinách. Krásný motýl. Ano, ano, motýl. A to je 37 pedů. Zelenej má velký zuby, válí se v Nilu a žere lidi. Žralok. Ne, ne. Ještěr je to. Ještěr? No tak je to... Dandy. Varán, krokodýl. Ano, krokodýl, ano. 25 vteřin. Když nevidím, je opar, nebo... Mlha. Ano, bratý jogurt. 21 vteřin. Vietnamci prodávají zboží většinou. Stánky. A ty jsou v budově nazvaný. Tržnice. Ano. 13 vteřin. Ježiš. Skáče to po stromech, má to dlouhý ocas. Veverka. Ne. Judy. A Dudek. Judy. Tatel. Ne, ne. Judy byla... Judy byla? V opice. V opice, ano, tak jo. Mirku, díky. Díky, zatleskáme. Takže, paní Ruženko, pojďte. Tak, prosím. Takže Ruženka, merci. Můžem? Můžem. Tak, když jsem... práci, heslo. Píp, práci. Když čest. Ano. Family. Rodina. Family. Když mám nemocného pejska, tak jdu za doktorem, ten se jmenuje... Veterinář. Ještě jinak? Veterinární doktor. No, léčit, to je... pejsek je co?
Zvíře. No, takže to... Zvěrolékař. Ano. Ano. Dobře. Američani na Vánoce, my máme kapra, oni mají... Krocan. No, tak to nemají krutu. Oni, Američani, ale... Krutu, co jsi řekla? Krutu, ano, kruta. No. Oni mají krocana, ne? Do Normandie byla za druhé světové... Invaze. Ano, invaze. Money. Peníze? Ano. 29 pevin? Dál. To byla tloušť, to byla ryba. Tloušť, to je ryba. Co je tuhleto? Deska, stolek. Větší. Stůl? Ano. Kráva a chlap. Bejk nebo vůl? No. Bejk. Máte 14 pevin. Je to na střeše, jde z toho kouř. Komín. Ano, 10 pevin. Aby dlouho vydržel. Je to... Petržel. A chlap, kterýmu patří barák, nebo se o něj ho spravuje. Domovník. Ano, domovník. Pevinka. Už je to za náma. Dobrý, díky. Tak to byla Růženka, za to říkám, děkuju. Petře, pojďte. A jde na to? Tak. Petr a Klárka, jedem, můžem. Hrozně hubený pes to je, lovecký. Jezevčík. Ne, velký, vysoký, lovecký. Chrt. No. Ano, chrt. Je to kořenová zelenina, dává se to do salátů nebo do polívek. Mrkev, celer, petržel. Celer, ano. Střílí se z toho třeba na, jako salva oslavná. Dělo, kanón. No. Kanón. Je to kytka krásná, růžová, červená. Růžek, karafia. Růže. Růžová růže. A teď se to rýmuje, je to povrch těla, je pokrytej. Kůže. Ano. Kdy až 40 vteřin? Na sluníčku, když se spálím, tak dostanu. Mám horečky z toho. Úpal. Ještě jinak. Z horka. Úpal. Dál. Úžech. Tak dál. Úžech, ano. Je snídaně, oběd. Večeře. Ano. 30 vteřin. Síť, do které se podchytávají takhle ryby, když se ulovějí. Podběrák, čeřen. Ano, čeřen. Takže 25 vteřin. Auto, který vozí na zakázku. Taxi. Ano. Děti to mají rádi takhle. Lízátko, bublifuk. Tvoří se z toho? Vytvoří se bublina. Tady bublina, ano. 13 vteřin. Ježíš, to nesnáším. Tak dál. Je to zelený koření. Zelená taková. Dělá se z toho vomáčka s knedlíkem. Kopr. Kopr, no. Výborně. 4 vteřiny. Barák jinak. Dům. Výborně. 2 vteřinky. Bum. Auto. Co to bylo? Rána. Bum. Díky. Petro. Tak, Zdenek, jeden, můžem. Dál. Byla tam husa. Šéf mafiánu, tak jeho žena. Mafiánka. Dál. Kmotra. První kytka, která vyroste na jaře. Sněženka. Ano. Když potřebuju si dát do kafe něco, tak k tomu slouží takhle nasypkej. Cukřenka. Ano. Ženský to má, aby se s tím pudr přejeli. A ten nástroj, ten vehement. Ano, pudřenka. Když přijdu do školy, tak jsem v takové místnosti. Třída. Ano. Dál. Mazal. Taky dál. Vazal. Roznáší zásilky. Pošťák. Ano, pošťák. Když pod Saxana na tom lítala. Koště. Ano. Červený, kořenová zelenina. Mrkev. Mrkev, výborně. Červená, vteřin.
Napichují se na to různý sláma třeba. Nevím dál. Vidle. Jo. Sedám si na to. Židle. Ano. Sedm tedy, ještě máte. Dál. Kolomas. Neznáš. Vepředu na voze. Oj. Oj, výborně. Jo. A ještě Řekni, schválně, co to, jak bys to řekl? Kilometr jinak v Americe. Míle. Míle, výborně. Petra, díky. Řekněte, to je slyšná. Tak, Hajičko, pojďte. Takže Hanka a Petr. Jdeme na to, jedem. Šachista figurkou dělá... Šach, mat, tach. Tak, výborně. Z luku vystřelím. Šíp. Ano. Kůň. Oř. Ano. Dál. Šakal. To je takový těžký. No, obalí se to do strouhanky kus Dízek. Masa. Ano. Je koule a další míč, útvar. Balon, ne, další hranol, útvar. No, krychle, kosočtverec, kužel. Ne, tak dál, ty se to tam přešli. Kostka. Potřebuju zatlout kolík do země, jak si vemu. Kladivo. Větší. Sekeru. Jako kladivo, ale větší kladivo. Krumpač. Ne, tak dál. Palice, máte ještě 25 vteřin. Na hrnec potřebuju. Poklice. Ano. Teda já nevím. Žížela ve střevech. Střevo, tasemnice. Ano, žížela ve střevech. Je základní jednotka. Metr, centimetr, milimetr. Devět vteřin. Když mi je zima, tak si oblíknu. Kabát, svrchník, ne, svetr, je to plný svetr. Tři vteřiny. A pes, podobný jako svetr, tak už to jsi. Podobný jako svetr, byl to svetr. Tak, díky, byla to Hanka. Haničko, děkujem. Aleši, tak. 8,90. Oh la la. Aha. Hanka a Miroslav. Budou se muset rozlosovat. Tak běž za Haničkou. Mají stejně, dáme začni u Haničky. Začnu. Tak. Tady. Ano. Aha. No. A teď za panem Miroslavem. Míra šáhne. No, velkou, tu největší. Takže Hadičko, nedá se svítit, dneska to nevyšlo, podruhé to nevyšlo, my vám gratulujeme, děkujeme. Hanka, máte od nás dáreček, kufříček, pytlíček a deštníček. Tak, hoši, kde jsou? Už si hrá, takže teď si dáme Děda Mládek, Illegal Band. Jdeme na to. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku.
trochu do polí. Zdali pak se z přečku nezranil o plečku, zdali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku, spravil by to na prstech nějakého moku. A na kolejích nebudu už nikdy dělat kopky, hleda bych měl na zádek u odrazové stopky. Takže přátelé, máme tady předměty. Mirku, dávejte pozor. Helenko, první předmět, já vám budu číst čtyři možnosti, jo? Tak co to může být? Za prvé, bude to tibetský modlitební mlýnek, nebo strašák proti ptákům, nebo vietnamská hra, anebo pomůcka loutkoherce. To nám poslal pan Jaroslav Knajzl z Plzně. To bude pomůcka loutkoherce. Jo? A podle čeho jste to poznal? No tak, připadá mi to tak. Připadá vám to tak. No máte pravdu, je to tak. Je to skutečně, je to tak, tady se nasadí hlavička, tady se dají ručičky a takový netypický ovládání, ale je to tak. Je to, máte pravdu, tady to necháme, dobře. Takže, Růženko, Růženko, hoši, dobře, napovídejte. Tak pozor, tak co to bude? Ukaž. Tak může to být armádní pačetidlo z Rakouska-Uherska, nebo potřeba Nimroda, nebo telegrafní klíč, anebo děrovačka a cvokovačka na opasky. To nám poslal pan Karel Kubíček z Bludova. Určitě. Co to je? Armádní pečetidlo, potřeba Nimroda. No co by bylo tohle? Telegrafní klíč. Kdyby to bylo telegrafní klíč, ten by měl jenom tenhle jeden, ten má jenom takhle. A nebo děrovačka, anebo říkám, děrovačka. Armádní pečetidlo z Rakouska-Uherska, potřeba Nimroda, telegrafní klíč, anebo děrovačka a cvokovačka na opasky. Děrovačka a cvokovačka na opasky. Na opasky, říkáte. No. Ne, není, není. Víte, co to je? Je to nabíječka prázdných nábojnic. Yeah. Je to ta potřeba Nimroda. Tam se dá nábojnice, tak se tam zasadí takhle a... Takhle se zmáčkne a takhle se to. No jo. Takže to je, no jo. Jo, hoši, zatleskáme, když znovu hodně, ne? No, no, no. Jdeme dál, jdeme za Petrem. Takže, Klárko, Petře, dávajte pozor. Zaprvé, může to být sterilizátor zubarského náčiní, nebo nádoba na tavení rtuti, nebo holičská pomůcka, anebo kapesní vařič australských domorodců. To poslední to není určitě. Poslala paní Vlasta Kubelová z Čechtic. Takže ještě jednou možnosti. Sterilizátor zubarského náčiní, nebo nádoba na tavení rtuti, nebo holická pomůcka, anebo kapesní vařič australských domorodců. Holická pomůcka, že by v tom něco se zahřálo a dezinfikovalo. Jo, jako břitvy třeba. Třeba. Jako na to sterilizace, to mi to jako nevypadá. No. Že by se v tom nějak... Já bych řekl holická pomůcka. Či to je holická pomůcka. Podle čeho jste to poznal, že to je. No a my víme, že už to, už ho tu uhádl, je to pravda, je to tak. Ano, je to tak. To je hezky, jo. Strčí se to do elektriky, tam se to zahřeje a pak si můžete... Tak, máme poslední předmět. Tak, Peťo. To znáš, ne? Neznáš? Tak já ti pomůžu. Tak, může to být buď očkovací náčiní pro menší zvířata, nebo nástroj dentisty, nebo pomůcka pro zvětšování otvoru na náušnice. To bys nevěděl, že na vždyce máš. A tetovací přístroj. Takže, očkovací náčiní pro menší zvířata, nebo nástroj dentisty, nebo pomůcka pro zvětšování otvoru na náušnice, anebo tetovací přístroj. To nám poslala paní Slavomila Hubálka. Ne, to byl pán Slavomil Hubálek z České Lípy. A ten dobytek, ne? Cože by to byl, co myslíte? Ještě jednou, očkovací náčiní pro menší zvířata, nástroj dentisty, nebo pomůcka pro zvětšování otvoru na náušnice, anebo tetovací přístroj. Tak to Ačko. Ačko, že to je očkovací náčiní pro menší zvířata. Víte, co to je, kamaráde? To je na zuby. To je nástroj dentisty. Je to, slouží to k udržení vatových válečků u dolní čelisti. To je dobré. Můžeš to vyzkoušet. Můžeš to vyzkoušet. Mládí. Zkoušet. Tak nic. Je to opravdu takhle, co tam... Tak. Takže to je jasný. Ano. Takže paní Růženka a Petra, tak začni u Petry. Ano. Začni u Petry. Radši tu dlouhou. Tu dlouhou. Mám. A tu je ta nejkratší. Obávám se, že už tam no, kratší není kratší pro forma. Takže Růženka může být klidná, ale bylo no. To těsně teda, děcka. Bylo to těsně, to je škoda. No, nevadí. Takže, Petko.
Všecko krásný, tady máte, hele, deštíček, kuchtíček, pitlíček, hezky se rozluč. No, tak jo, díky, díky, Petra, díky. No a... Hoši, teď si dáme takovou, bych vás poprosil o krátké zprávy, jo, co se děje, co je nového ve světě. Jo, Zdenku, takže zprávičky. Hezký, příjemný, dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítejte u našeho posledního krátkého zpravodajství. Zahájíme jak jinak než zprávami z Černé kroniky. S důležitými informacemi je v této chvíli připraven mluvčí ostravské policie, operační důstojník major Radim Steiger. Ano, tak my žádáme veřejnost do pomoc při patrání bolce zraněného automobilu. Byla na moci zraněno služební vozidlo OKD SPZ do VV továrny značky BMW. Odcizeno bylo na Porubě, spatřeno blízkosti UAN. Jakékoliv informace kvůli kradeného BMW, hláste na nejbližší SMB. Ano. Tolik. Tolik tedy důležitá informace z Ostravy. Já ještě upozorním naše televizní diváky. Pokud jste snad některým závažným skutečnostem z Ostravy nerozuměli, tak si můžete podívat na teletext strana 404, protože ten vysílá non-stop česky. Teď tady máme jeden živý vstup ze Slovenska, tam už by měl být připraven prosím. Eugen Korda, takže Eugene, prosím? Slyšíme se. Však já nemůžem poznat, že jsme připojeni, jako to znám. Ano, jsme připojeni, Eugene, prosím? Funguje to. Ne, já vůbec nepočujem, či ten chuj v Prahe trepe, já myslím. Víte, tady teda docela dobře slyšíš. Ne, ani hovno nepočuji, vůbec nic. Ne, bohužel všechno, víš? Prosím, drôt s zinzikom. No, tak ten zinzik. Si napchaj do ryti aj zinzik. U mě vo vačku. No, ten vaček, kdyby se odstranil. Ty kokot. Ano. No, Eugene, slyšíme se. Ano, ano. No, my tě tady teda bohužel slyšíme delší dobu. Eugene, já jsem se chtěl zeptat, ty se nám hlásíš v přímém živém vstupu z Trenčanských Teplic. Co je tam u vás nového? V Trenčanských Tepliciach vo svojej výletne spokojne ranajkoval bývalý premiér a predseda HZDS Vladimír Mečiar. Keď mu na dvere pancerovou pesťou zabúšilo prepadové komando ministerstva vnútra. Pán premiér ubezpečil všetkých novinárov, že sa vôbec ničoho nebojí a s ranajkami v gátiach ho previezli na výsluh do Blavy. Pre televíziu Nová kurva už zasa nič nepočuje. Ježiši, haló, ja prosím, môžete to vypnúť? Haló? Režie, je tam niekto v tý režii? Tolik tedy horká aktualita ze Slovenska. My se omlouváme za ty drobné technické nedostatky při spojení. Přece jen je to už cizina, že? Vážení televizní diváci, naše krátké zpravodajství končí. Na závěr prosím ještě omluvte absenci předpovědi počasí. Absenci kolegy Zákopčaníka, kterého zdrželi silné větry. Takže vám alespoň místo něj z tohoto místa popřeji sumce v duši. A teď už se vrátíme zpátky do kufru. Pantolína, o čem dneska věci, bude? Věci, předměty, nástroje, stroje, podstatná jména. Tak jdeme na to, hoši. Mirku, dávejte pozor, hoši, cvičte. Hustilka. Výborně, hustilka, ano. Šroubovák. Šroubovák, bez vadě. Tohle to je parní stroj, lokomotiva. Lokomotiva, ano. 45 vteřin. Fotbal. No, ale... Balón. Balón, výborně, výborně, balón. 30 vteřin. Lakírník, štětec. Ne. Nevíte? Nevím. Nevíte, štafle to byly. Dobrý, pojďme dál. Jedno a 15 let, ještě máte. Teď, další. Pozor, stroje, nástroje. Dělej to bez. Nevíte? Byl to bagr. Takhle si kluci představují bagr. Výborně. Díky, díky, díky. Takže Petře. Petr si nechá. Merci ho? Dobře, tak Petra, merci. Dobře, tak kluci. Takže Růženko. Jste připravená? Připravená? Kluci, jedem, můžem. Tak
Louskáček. Louskáček, ano. Louskáček. Vařič. Ano, vařič. Letadlo. Výborně, letadlo. Dalekohled. Ano. Kladívko. Kabelka. Ne. Chodník. Ne. Peněženka. Ne. Štětka to byla. Ježiš. Štětka. Ale furt peněženka. A hezký dělal. Pojďme dál, další. No. To nevím. Jeřáb, no. Ano, jeřáb to byl. 10 vteřin ještě máte? Metr? Ano, metr. Stihli jste takhle. Dobře, dobrý, díky. Ty tady, ne, ty tam je dál. Klárka, Klárka. Klárka si vezme koho? Zdeňka. Hoši, děkuju, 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 děkuju. Takže Klárka, Petr bude hádat. Tak. Takže můžem, můžem, jedem, pojďme. Kladívko. Ano. Roh. Ne. Trumpeta. Ne. Dál. Hezky to dělal Zdenda. Trouba. Trouba, ano. Šicí stroj. Ne. Čistič. Ne. Dál. No, pračka. Pračka. Noční. Ano. Třicet vteřin. Štíbl. Ano. Plomba, zub, vrtačka. No. Zubařská vrtačka, vrták. Ano, vrták. Dobře. 17 vteřin. Pistole. Ano. Vějíř. Ne, ne. Větrák. Ano, větrák, 7 vteřin. Kartáč. Ne. Žínka. Ne. Co jsi mu tam dělala, prosím tě? Co to bylo? Mě hoblovala. Ty jsi hoblovala jeho. Hoblík to byl. Hezky, díky. Díky, tak Aleši. No, Aleši, povídej. Tak je to jasné. 6, 5, 4. Miroslav má nejmíň. Miroslav má nejmíň. Tak Miroslave, děkujem. Třetí místo. Gratulujeme za třetí místo. Díky. A dostanete vás kufr. Já už to stejně vypadnou. Mějte se hezky, naskvěle. Pan Mirek, děkujem. Můžete se tam posadit, jo? Díky. Takže, hoši, a znovu si dáme jedna brázek. Mladé Illegal Band. Mr. Pavel Tůma není žádný Bůma, jistě talent největší ze všech sochařů má. Nežli dělat kýče, chop se raději rýče, to je jeho přísloví, co se kungstu týče. Léta už mu v Dubli sedím jako model umělecký, za světový geniusy a postavy velký český. Zajmana a Goetheho daroval mi mistr sám, starší boty zvané krychle, o jak já se mám. Když jsem šel do Mykle, tížili mě krychle, když jsem sundal krychle, tak jsem šel zas rychle. Spěchám za Mařenkou, už se na mě těší, upeče mi buty, tak to ona řeší. Lidé na mě pokřikují, jak se vede, pane Jungmann, nyní zase pokřikují, pane Gete. To je důkaz, že má práce není vůbec labilní, myslím lidí zůstane tak vždycky stabilní. Když jsem šel do Mykle, tížili mě krychle, když jsem sundal krychle, tak jsem šel zas rychle, spěchám za Mařenkou, už se na mě těší.
řeší, upeče mi puty, tak to ona řeší. Když jsem šel do mychle, tížili nekrychle, když jsem sundal krychle, tak jsem šel zas rychle. Spěchá za Mařenkou, už se na mě těší, upeče mi puty, tak to ona řeší. Takže finále, Růženka Petr, jdeme na něj, začíná Růženka. C3, háláme naše, nebo jiné, nebo si to známé osobnosti. C3, víte, kdo to je, řekněte si, zkuste, tipněte. Kdo tam může být za těma chlívečkama třeba? Zkuste to, řekněte schválně někoho. Popesku. Zdeněk Izer. Izer tam není, ne. Takže, Petře. D2, aha. Hezky. Je to člověk, je to člověk, no, je to člověk. Ještě bychom zkusili vlastně, ne? Petře, víte, kdo to může být? Bruce. Kdo? Zkuste. Teď to můžeme takhle střelit, já to tady nechám na Zdeňkovi Jezerovi, Bruce Willis. Bruce Willis. No, mohl by to být, ale není. Tak, Růženko. No. Dejte si... B2. A už jsou tam i oči. Kde vesmír? Já nevím, jak se jmenuje ten herec, hrál v těch policajtech. V jakých policajtech? No ty vole, já nevím, vole. Louis de Finé. Louis de Finé, říkáte? Ne, není to Louis de Finé. Petře, zkuste si... C2. Tak, už je tam celý nos, oko. Kdo myslíte, že to je? Zkoušíme George Bush. Kdože to je? George Bush, říkáte, že to je? Zkoušíme. Já podle čeho jste to poznali? Teda Volker, teda ten mladší. George Bush? Mladší. Mladší. Podle čeho to, Zdeno, mě řekni. Podle toho oka. Podle oka. A víš, že máš oko dobrý, je to pravda, je to tak, je to George Bush. Děkuji vám. Je to tak, je to pravda, je to prezident Růženko. Díky, máte dobré místečko dárečkýho České televize tady. Děkuji. Gratulujeme, děkujeme, mějte se krásně. Tak, pojďte všichni za mnou. Takže Petře. Takže je to na mě. Je to na vás. Někde tady je 10 tisíc. Někde neurčitě. Někde, zkuste si, někde určitě bude 10 tisíc, nebojte se. Tady, otočte si to schválně. Je tam kolik? 2000 korun. Stačí? Určitě. Dobrý, že jo? Nebylo 10. 10 tisíc bylo těsně. Těsně na... No ale přijdete příště. Přijdu, určitě. Já vám gratuluju. Takže vítězem se stává Petr. Máte od Helenky a od České televize dárečky. Já se loučím. Jeklík. Marek Dobrodický, díky. Zdeněk Izer, díky. Ahoj. Klárko. Hodně zdravíčka vám přeju. Merci. Petr Hrák, díky. Ahoj. Juklík, ne, Juklík. Ale i Stůl měl otočit. On má dneska zpátek. Tak si mějte krásně. Hoši, děda Mládek, Ilegal Band. A čau, Boňo. Za měsíc opět tady v Kupru. Čau, Boňo, čau.